Jaké vnímáte přínosy školky Montessori? Co vám to přineslo pozitivního? Přínosy. Tak já to vnímám velice na té osobní bázi jako takové, protože Zorinka, myslím, díky tomu má určité sebevědomí, určitou schopnost rychlejší adaptace na nové prostředí a nenechá si jen tak něco líbit. A to se mi líbí, že prostě když má vlastní názor, tak ho řekne a chce diskutovat. Takže není taková ta utáplá poslušná holčička, sice svým způsobem, ale jako pro život si myslím, že je to velice důležité. Jak se budete rozhodovat při dalším předškolním vzdělávání? Budete volit opět Montessori? Určitě podobným způsobem, no, protože i z těch znalostí, které mám, vím, že do toho 6. roku věku to dítě získává opravdu ty nejzákladnější návyky a způsob chování. Tak chci, aby to byl sebevědomý člověk, který bude dělat to, co ho baví a nenechá se ovlivňovat okolím. A kdyby se vás někdo zeptal teda z nějakých maminek nebo i babičky, které se bojí, že třeba potom jakoby to dítě, že není zvyklé na hodnocení nebo prostě, že vyloženě jedničky, dvojky neřeší, tak jakoby co byste vypíchla, co je opravdu přínosem, jakoby, aby se nebáli, jo? Já vnímám, že vůbec pro tu společnost dneska je velice limitující to, že se zaměřujeme na to, co si o nás myslí okolí. A podle toho jednáme. A já vnímám, že je důležité podporovat to, co každého z nás baví, aby jsme mohli žít prostě ten naplněný, radostný život. A je úplně jedno, jestli máme jedničky nebo dvojky. A pokud se prostě cítíme v pohodě, šťastní, tak to si myslím, že je to podstatné. Ne hodnocení a to, jak nás vnímá okolí. Ano, ale i tak vlastně teď máte dcerku ve škole a to hodnocení jak proběhlo? Proběhlo tak, že dcera zvládá školu naprosto jako v pohodě, takže domácí příprava je téměř žádná, protože všechno prostě zvládá úplně plynule. Krásné. Tak moc děkujeme. Ráda se stalo.